Jo. Jo? Tak jo, pachatel, Pachatel, pachatelka. Slash. Konečně první sněžní, konečně nám napadl sníh, po měsíci, co ho mám, tak uvidíme, jak nám to bude jezdit. Baterka je sériová z krabice, autíčko taky celý sériový, tak uvidíme. Tak to klouže. Nejde to, víš, jezdit, mám. Čip. Jsi dobrý. Tak pojď na trávu. No. Ty na trávě to bude horší. To hodně klouže. Tam bude mega sněh volací. Teď jsem taky málo mu kloužkat. Tak, no. Tak, vypadá, jo, jede dobře, otočíme ho. Vem ho z dole. No. To je v pohodě. Ale třeba musím hodně vytáčet jako. Víš, aby bral. No. Proč mega to tady umyglalo? Perfektní.